Výborně. Ale již přicházejí Monika Alfnederová a Klaus Dieter Kopke. Oba skvělí zpěváci a tanečníci. Moničin die Schraube, tedy Šroub, je figura pověstná po celém Bayerische Waldu. Matek sa v raporte kate udělala, a že byla šöne frau, a že měla oči blau. Natürlich na šöne štepi si halbi i slepi ditcha nemlich tak, nechal na ní mužný schvak, co bylo pak. Nedle pro jejího Dietra bolelo jí srdce, bolela jí kopf, byla z něho virklich trop, erste láska až za hrob. Po vyznání přišly skutky, a že byl na pchutky, burcli, budli, hur, Dietra líbal by jí furt, na hula ho, tarala. Alles gut, Bratschwein mit Nidl, Muvatila, bis er muss auf Tietchila, aber das ist Milila. Dietra zum Beispiel, pro Schnitzelbiel, bis er in Pitzel, Kuhlig, Nidl, nicht. Idle, Kohle, Waffe, ne da bei mne. Parala. Pozdě štěpí vůz i pchala, pozdě butr plouka, šinkn udila, ze spaní se budila, noc bez Dietra studila. Ani to tak nemyslela, když Dietra proklela, skutkem stal se její traum, vlez se spát na Dietra baum, vymám. Herzlichen Dank.